Čipování psů je v současnosti běžná záležitost. Absolutní novinkou na trhu medicíny je ale čipování lidí. Odborníci na toto téma jsou samozřejmě veterináři. Ty také budou čipy lidem zavádět. Je to obdobné jako u psů. Členové rodiny se mohou rozhodnout očipovat jakéhokoliv příslušníka rodiny, eventuálně příbuzenstva. Tuto horkou novinku na trhu s elektronikou jsme se rozhodli vyzkoušet na vlastní kůži. Jak je drahé takové čipování? Je třeba ten čip nákladnější než na psa? Vzhledem k tomu, že se jedná o zaváděcí akce, není nákladný, je to do 100 koruny. Očipovaný člověk si vyplní tento formulář, pošle do centrální evidence lidí, dostane registrační lístek, kde místo zvířete bude jeho fotografie, bude to takový pas. U praktického lékaře jsme se zeptali na důležitou otázku, a to, zda je čip nějak lidskému zdraví škodlivý. Ne, v celku ne, ale mohli bychom se obávat například otravy krve, zánětu mozkových blán anebo jiných komplikací, například by mohl vyrůst hrb. Jaký je dosah takového čipu, jak až daleko moc se dá zjistit ten člověk, kde se pohybuje? Vzhledem k tomu, že čipy na lidi jsou vyrobeny pro satelitní snímání prakticky kdekoliv na zeměkouli, lze takového člověka najít. V současné době koukáme na nový počítačový program právě vyrobený pro čipování lidí. Tato červená značka jste vy v Komenského aleji. Jak se jako žena díváte na aplikaci tohoto čipu a zvažujete třeba zakoupení tohoto zařízení pro svou rodinu? Tak určitě by nebylo špatné mít některé členy rodiny pod kontrolou, například děti nebo manžela, a některé kamarádky už to moje vyzkoušely a nemůžou si vynachválit. Oldo, no tohleto a domů!